Don't go changing to try to please me. You never let me down before. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. I would not leave you in time of trouble. Never could have come this far. Took the good times, I took the bad times. I'll take you just the way you are. Don't go trying some new fashion. Pamatuješ, jak jsme byli na tom fotbalovém hřišti? Nedívaj se! To je chlupatá! My jsme na tom fotbalovém hřišti a na té tribuně, jak jsme si to užili spolu. Vidíš, to je náš? To je náš, já jsem mu dala jméno Ištvánek. Krásné jméno. Ani na boty nemá. Tak na boty. Ježišmarja, to je furt málo. Jako, takýma papírkama, co mám dělat? No. Já nevím. No to je... Cítla, ženíku. No, kurňa, no. Tak ukaž se. Stačí. Poznáváš, na to jsem já tvoja Peťa. Jsi krásná, ale... Jsi krásná, ale tebe jsem si neobjednal. No, to jsou já, fakt, co jsou to já? Jaká krásná... Je, takhle, to je pro mě. Ne, to není pro tebe. Já bych, opravdu bych to... Svatební foto na jednu stranu. Já tě mám tak ráda. A já tebe. Ale opravdu. Pátek, jo. Já kojím, ale jako Ištvánek to přežije. Na kojení. On říkal jako, že od malička se musí začít. Sice ještě nemluvil. Já tak čau. Tak, na zdraví. Do kolébky. Je Ištvánku, ty budeš tak zásobený. Spoken passion, a true admit not seems to care. I don't want clever conversation. I never want to work at heart. Just want someone that I can talk to. I want you just the way you are. I need to know that you will always be the someone that I. Svadebčané, kdo z nás před rokem slyšel o pržnu? A najednou 1. června, máme 1. června, Mezinárodní den dětí, pržno vstupuje do života nás všech.
všech, protože jsme zde na svatbě, ale především do života tady těchto mladých lidí, Petry a Františka, kteří v kostele v Pržně se vydají na společnou cestu. Petro a Františko, rozhodli jste se uzavřít manželství. Ptám se vás před církví a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost? Ptám se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Chcete založit rodinu? Ptám se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Potvrďte toto své rozhodnutí podáním ruky. I wanna trust the way you are.
Yeah.